Toužíme po předvídatelném světě. Jaké bude zítra počasí? Potkáme při letu na dovolenou turbulence? Jak se bude vyvíjet zalednění na naší planetě? Odpovědi můžeme hledat v matematice. Porozumět světu prostřednictvím rovnic je výzva. Na začátku je fyzikální model, který popisuje reálný problém pomocí fyzikálních zákonů, například proudění kapaliny. Na jeho základě je navržen matematický model, který vyjádří fyzikální zákony v jazyce rovnic. Dalším krokem je matematická analýza, která zjišťuje, zda má model řešení a pokud ano, jaké jsou jeho vlastnosti. Následně je navržen algoritmus v počítačovém jazyce a probíhá numerické ověření na super výkonných počítačích. Stabilní model je porovnán s realitou, tedy očekávané výsledky a hodnoty naměřené během experimentu. Miroslav Bulíček se v tomto procesu zabývá matematickou analýzou. Podařilo se mu ověřit, že v případě dvourozměrného proudění, homogenní a neslačitelné kapaliny, jejíž parametry závisí na teplotě a rychlosti smyku, existuje jednoznačné regulární řešení. Pro takto komplikovaný model jde o první výsledek svého druhu na světě. Studium tekutin s komplikovanými vlastnostmi může v budoucnu vést k využití v mnoha oborech. Napadlo by vás, že se využije třeba v medicíně? Tento výzkum proběhl za podpory nadačního fondu Neuron. Podívejte se i na další podporované vědce.